alchymie. Tam slabé číslo nepřežije, to ne. Když poslední scéna dozní, ovace jsou grandiozní. Co se ale zatím vším ještě skrývá, kromě nás pěti bláznů další aditiva. Probdělé noci a dlouhé roky dřiny, 8 káv denně a flajstry na modřiny. Depresi střídá nasazení, někdy je to na omdlení. Poneš zvukař pustí znělku, klepem se jak při pondělku. Kušměrský teprv leze z vany, melichar v kablech zamotaný. Girtl hledá radionku a nohavica dlupe do bombonku. Na-na-na. A já nevím, který kostým. Bože, poraď, poraď, co s tím, co s tím. Minuta do začátku, byl bych teď radši na Kanarech na lehatku. Pochodujem vzadu tam jak šelmy v kleci, povídám, nesmíme být kurva taci měci. Znělka, světla zhasla, znělka jede. Hej, už to jede! Modlíme se, ať se nám to nedojebe. Jarek zpívá bo, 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 bo. Pak jdu já a za mnou Robo. Divák neví, co se děje. Ten už chápe a ta se směje. Co je tady za publikum? Někdy je to panoptikum. Chlap tu přijel rovnou z šichty, otravený sedí a robí ksichty. Mobil v ruce, otevřenou hubu, a už nás zase všetci vidí na YouTube. Koupil si lístek, chtěl být chytrý, přes inzerát za 3 litry. Teď tu sedí a žere banan a za ním další kameraman. Povídám, chlapi, já to nedám, kde mám prášky a už je hledám. Pomohla by lahevina, nebo pak už jenom Deus ex machina. Na, na, na. La, la, la. La, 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 la. Ex machina. A najednou je 21:10. Jak by ze mě obr zeset, zeset. A zítra vyjde taky nadupaný článek. Jakože asi fajně, bo tleskal i Mirek Topolánek. To je z politik. Juro, kašli na to, odhoď ego, bo se složíš jako Lego. Každý robí, co ho baví, a někdo o tom jenom píše zprávy. Hlavně, že tam ten pan s paní odcházejí vychlamaní. A my stejně jako včera, jdem to zabít do Kellera, jdem to zabít do Kellera.